Kam to jedem, Pájo? Na Bitfood. Cože? Na Expo, na Bitfood. No, co? Cože? Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Zdravím vás lidi na našem kanále. Čauky mňauky. Tohle je Pája, můj kamarád. Vlastně nikdo ho nemá rád, jedinej já ho mám rád, takže jsme šli jakože spolu, jo. Nacházíme se před PVA Expo Letňany, teda teď jsme pod nějakým křovím. Kecá zález, jak jsme u Kuby doma. Koná se akce jako každý rok Bitfood Festival. Jo, nechám to na Pájovi, protože to je odborník, jo, on je jako profi kuchař, takže řekni něco víc asi k tomu. Prostě jdem se najít zadarmo, tady máme vstupenku a čau. Je to pravda, budou tam vařit různé věci úplně, budeme ochutnávat a tak, budeme to i hejtovat, prostě budeme dávat jako reální recenze. Domluvíme se, že dáme že to budeme hodnotit reálně. Jo. Ne jak to dělají všichni na video, že no tyjo, to je výborný, pak to vypnu a tyjo, to nebylo moc dobrý, co? Ne, prostě reálná recenze, fuj, to je hnus, nebo to je super, je to dobrý a budeme se ochutnat všechno. Jo, budeme ochutnat všechno, doufám, že se nepozvracíme. Jdem na to. Tak čau, zdraví vás Minecrafták. Dobrý den, můžu lístky? Jo. Jo? Díky. Jo, 2 osoby, super. Jo, můžete jít. Super. Jste v telce. Lenor. Teda Jar. Kudy půjdem první? Ale tamhle ten. Myslím, že ta manuální práce bude chtít právě, bude se nahrazovat těma věcmi, které Myslíš, že nám udělají něco dobrýho? Můžeme zkusit. Ale ty bys nemohl být cukrář, ty bys všechno snět. Kámo, my to projedeme na benzínce tady to. To nechce. Tak pojď, ochutnej to. Ukaž, co to je? Počkej. Tak pojď. Je to dobrý? Jo, bomba. Tyjo, to jsi měl ochutnat papriku. Mimo ten nůž. Hala. Hej. Medečko. To nechci. Kámo, už mám hlad hlavně. Tady jsem dostal 3 brčka zadarmo. A to je jedlý brčko, kousni si. Není. Já už mám hlad. To je cukrová vata. Jo, díky. Jo, dobrý. Co tady dělají? Bordel dělají akorát. Můžu ochutnat? Děkuji. A je super, že třeba 40 litrů polévky. Tak co, Kubo? To je klasicky protní vaříme hodinu a půl. A tady jsme na nějakých 25 tak, kdy vlastně ještě sušený voda s kapitánem neměli porcování. Co, jak to chutná? Se ještě vrátíme. Hele. Takže si dokážu i rovnou naporcovat na výdej. Na 1, 2, 3. Jako chuťově to není špatný. Vlastně pracovaná, že? Pardon. Je tak konzistence, jak kdybych mi někdo plusnul do pusu. To tam dokážu dělat od polévky, hlavního. To si dám. Tohle páne vyrábí... Ty neumíš jíst, ty vole. Já, tady můžeš ochutnat. A to se nesmí čelat rukama. Aha. Tak to musím vzít rovnou do pusy. Musím zeptat, co tam máte? Nebo šišky se slaninou a jestli tam moc. Tak můžu trochu. Takže to je jenom v tom doopravdy ta šťávička s vodou. Jenom ta šťávička s vodou.
Tyjo, to není špatný. Budeme hodnotit 9 z 10, jo? Teda, budeme hodnotit vždycky do 10, 10 jo? z 10. Tak. Dobrý. 8 z 10. Já to mám rád. Tyhle, to mi chutná, ale dal bych 9 z 10. Dorties. Ježišmarja, tady je lidí. Je to nějaký. Jaký? Ten čokoládový. Den, můžu vám ukrást den. Sebastian cheesecake, jestli chcete To byl finy, nebo nějaký dorty? To je ten cheesecake bez A co tam máte všechno? Co tam řešej? Cheesecake, Hawaiian, Burpáč, Red Velvet. Tak ten cheesecake třeba. Ten nalevo úplně. Jo, ten vypadá dobře. Super. Děkujem. Jaký je? Nevím, nějaký Hawaiian. Kámo, tak to je dělo. Kolik? Kámo, 11 z 10. Hodně. Že jo? Tak to je tak 12 z 10. To je fakt dobrý. Tohle už takový cheesecake klasický, ale tamto. Hele, pamatuj si, kde je ten stánek. A pak si sem zajdeme, jo? Ještě. Dorties. Dorties. Když jsme vzali tu nutellu celou. Co tam čoruješ? Chceš taky? Ne, nechci bramborák. Chtěl jsi vymačkou nutelku, veď? Tak pojď. Takovou máčku. Čau. Mozzarellová tyčinka. Čus. To je jak ty po ránu. No. Tak to je třeba 0 z 20. Normálně z Kauflandu mražený. Co je tohle? Nevím. Nevím. Tak pojď. Kebab. Dobrý? To je fakt kebab. Jo? Máte to moc dobrý. A vidličku máš? Jo? Ten gyros vypadá dobře, ale. Káš. Ten papír. No, Takový makový. takových 6 z 10. Kámo, jak to tady voní. Hele, tady jsou zmrzliny zadarmo. Tak šmoulí. Ale tamhle si berou lidi. No, hele. Tak já ochutnám. Já vím čus. Ty vzal tak 3, ne? 2. Tohle jsem ještě neměl. Ty jsi neměl? Tyba, už další, jo. Ty jsi... Hele, tady mám nějakou tlačenku, nebo co to je? To je něco hrozně smrdí. To je porketa, ne, tady to? Ne, já si sprdnu. To je tohle, kámo. To je nějaký to, celerový pyre, nebo něco. Že to je ono? Jo. Jak ti chutná kozí bobek? Takže Kuba tomu dává 15 z 10. 2, kámo. Je. Tak co ochutnáme?
Já si vezmu takhle bagetku a na to si dám tady kolečko takhle hezky. Jaká je nouka? Ale párky. 4-inch muscle fat you're going to see. It's more important to be inside than it is on the outside. Takže čím vyšší je kostní přída, tedy kostní stupeň, tak tím více je uvnitř. Popcorn! Pardon. Ale měli bychom jít zpátky k těm ochutnávkám. Jo. Hele, tady máš taky, jdem. Po mě z těch koblih je blbě. No já se nedivím, když si 3 najednou. Tak jdem. Proč by se tam někam? Uloupil jsem úplně něco jiného, protože tam byl losos na tamto. Co tam byl? Losos. Z toho budeš mít průjem z tady toho bakáčka. To je guacamole. Guacamole. Bachamore. Ale koukej, ten pastel toho medvíku. Hezký. Hele, tam máme i nějaký postmix. Koncentrovaný do krabice a ten stroj tomu vrací vodu a vyrábí se z toho hotový jako nápoj. Sýry asi nechcem, ne? To fakt nechce. Ale jak chceš to pít, já to nechci nosit. Já ho nechci už. Chtěl jsem to jenom ochutnat. Chceš kečup? Jo. Koukněte se, jak krade. Kečupy domů. Nebo aspoň 2. Na doma. Tak počkej. Já bych chtěl tatarku spíš. Půjď mi tu tašku, já tam nasypu. Co chceš, hranolky nebo kalamáry? Kalamáry. Já si tady položím, jo? Dělo. Počkej, a kdybychom to udělali jakože kečupový to pití? To bude dělo. Ochutnej to. Já ochutnám ty kalamáry. Smažený kroužek, no. Oh. Je karma. Tady je máslo, ale ne zmrzlina mora. To je zmrzlina. Podívej. Nechceš zmrzlinu? Dobrý den, můžu vám ukrást jednou? To je žebrák, ukažte si na něj. Ukažte si na toho žebráka. To je všechno zadarmo. Tak pojď, Pajo, vem si. To si nemusím brát, já. Dobrý den. Vám ukrademe 2 kousky, jo? Nevadí vám to? Děkujem. Tak zkus. Já jsem i pro tebe. Děkuju. Ty vole, hele. Ciciská ajda. Extra cheesy. Máme gladiátor, ne? Jednou. To je spíš jenom Na housku. tohle vytrhaný vepřový a tady ingoustová Brioška. Tak zkus. To jen do ruky, ne? vidličku vám tam. Bylo fajn, děkuju. Vytrhaný vepřový a černá.
necení. Jako dobrý maso, prostě maso s houskou. Jak večeře od mámy. Ježišmarjo. Pardon. Jak se podíval. Tak ty si ulovil kus parku a málem jsem to zboural. Jsem myslel, že tam je napevno. Měl kolečka. Co je tady? Máslo. Ochutnej. To nechci. Co tady? No a kolik je hodin potom je Pájo, ty se posereš. Díky. Kam, ale ochutnej. Já nemám rád gorgonzolu. Tak ochutnej tady ten parmazán. Je lepší než tam ten. Jo. Jo. Tam to byl takový víc takový ten smrdutý v puse. Tenhle kluk se zaručeně posere. Nevadí to. A já nevím jaký. To je, Tak dejte jednu tu karmelovou mlku. zaručený sezení na A základu. jednu tu mlka kornou třeba. Super, děkujem. Zadarmo! Já jsem řekl, že to je pro kamera. Tady všechno zadarmo. Co chcete? Kámo, to Ferrero? Kámo, to Snickers a Twixky? No Snickers A Marska? to jsem měl už. Ale tohle Raffaello? Je Tak to ho vem. Kinder Bueno. Tak si vem? Z toho si ne, z toho ne. To nic nebylo, protože to se normálně neprodává, že jo, teďko nějak. Asi. To je novinka tohle to úplná, ne? Ano. Já vám ukradnu jednu Snickers. Děkuji. Díky. Všechno zdarma. Mám vzít. Vem si, jakou chceš, Pavla. Tak Pájo, ukaž své úlovky. Takže unboxing, jeden ketchup. Počkejte, haul zpěvá a Expo. Takže jeden ketchup, jedna omáčka pommes fries, jedna omáčka pepřová. Kámo, proč jsi vzal tolik zmrzlin? To je pro děti venku. Jo, takhle. Já to rozdám, to není pro mě. Jsi hodnej. Je. No, dobře. Je docela dobrá. Tak Pájo, naběhni tam, dělej. Žádný symbolizátory, vůbec nic, žádný prášek, žádná kostka, žádný bylo. No vás taky. Můžu, děkuju. Můžete zkusit jako na tour, nebo si to zkuste osvojit v Opepři, protože vám to vyleze víc na vodu. Toho hovězího máme 700 gramů kostky na litr vývaru. Máme tam opravdu jako velký poměr. Během chvilky zase můžete dělat něco jiného. 2 minuty, 5 minut nebo 30 minut je dělat. Tohle je michelinská restaurace. Dej vem jednu do kapsy. Můžu si na ní jenom šáhnout, tak mi nevadí. Super, díky. To je červík jak tvůj? Ňam. Ty kráso. Tady zase papouští ryba, ta má zobák normálně. Jo. Ta pokusuje korály, živí se těma organismama z toho. Hustý. Tady hled stát. No jasně no. Vidíme, jak je to jedovatý, na to jsou nějaký hrozný jako... Tak pojď Pájo, vem jednou. Sups. Jednu jenom. Ale to je tatarka. No tak kousni.
5 z 20. Ukáž. To mi nechutná. Zkus. Globusu má lepší. Díky. Je dobrá. Thank you. Jedna rýže, a pak dáváme s bankovou máčkou a s kokosovým mlékem. To bych chtěl zkusit. Čekáme. Já bych to chtěl hned. Špiček. Ochutnáš? Máme nějaký menší kousek. Já chci taky tenhle. Budově, která si věstu do brány. Se vyblil, kámo. Ať ti něco najdu, Pajo. Já tě zachráním. Na. Chci větší hnus. Pozor. KitKat, jo. Můžu nabídnout zbrzlinu s KitKatem, nebo je tady KitKat dort, anebo jahody s mascarpone a KitKatem? Můžu tu zmrzlinu s KitKatem. Prosím vás, on je hrozně nenažraný, takže mu dejte co nejvíc toho. A hodně ty omáčky, hodně ty omáčky. A co si dáš teď? Já budu jenom koukat na tebe. A jogurt s malinou nebo vanilku? Vanilku. Vanilku, jo. Dej si, no. Víš, že nesmíš jíst sladký. No, to je tak... To jak v Italsku. To je tak akorát, no. No, ty právě hodně ty omáčky. Nebo mi klidně dejte celou tu flašku. Ty kráso. Wow, děkuju. Wow. Ježiš. Vem si ubrousek. Tak co, Pájo, teď to polož. Je to dobrý? Jo. Ještě tady máte posypky, jestli chcete. To je dobrý, takhle děkuju. Uděláme taste test. To je fakt dobrý. Taková jako Nutella s voříčkama, nebo s křupinkama. Jo. Tak, máme tadyhle ten gastrofest za sebou. Bylo to fakt dobrý, fakt dobrý. Dali jsme si hodně věcí s sebou, Kuba tam něco ukrát. Fakt jsme si jako na nějakých věcech pochutnali, nějaké věci byly fakt hnusný. Ale jo, hodnotíme to asi takových 9 z 10. Najedli jsme se dobře, líbilo se nám tam, dobře jsme se najedli, abych to shrnul. Něco nebylo dobrý, něco bylo samozřejmě. Dozvěděli jsme se toho dost. Jo, co? No třeba, že krevety. Jo, že červený krevety jsou lepší než ty černý. A furt nám tam řekli, že máme počkat na objednávku přeci. Že nám chtěli udělat rybu s chřestem. Tak jsem čekal asi půl hodiny a pak tam nebylo stejně. Ale to je jedno, prostě bylo to v pohodě. Mně se to líbilo. Tahle akce není pro veřejnost úplně, jo, takže... Pro VIP, jenom abyste věděli, aspoň vám ukážem, jak to vypadá třeba na takovýhle akci. A nezapomeňte sledovat tenhle kanál, odebírat. Dejte like, odběr, tady vpravo nahoře bude zvoneček. A tady takhle odebírat, jo. A teď ten lepší content bude na Hero, jo. Jo. Dejte vědět do komentářů, jestli se vám líbí videa s Pavlem. Mně moc ne totiž, tak chci vidět názory ostatních. Sledujte náš YouTube kanál Kuba a Bela. Čus. Čau.